Kardinál Dominik Duka svým blogem na Aktuálně.cz o znásilněných ukrajinských ženách spustil vlnu reakcí nejen uvnitř katolické církve. Zlehčoval násilí na ženách a hájil ruské vojáky? Nebo je jeho kritika vytržená z kontextu? Katolický kněz, filozof a teolog Tomáš Halík je hostem DVTV. Dobrý večer, vítejte. Dobrý večer. Ještě pro diváky upřesnění, že kardinál Dominika Duku jsme pochopitelně zvali k rozhovoru, naše pozvání odmítl. Pane profesore, existuje nějaký případ, kdy dokážete připustit právo ženy na potrat? Já si myslím, že potrat v každém případě je zlo, ale samozřejmě je třeba rozlišovat vždycky v morálních otázkách tu obecnou zásadu a potom ten Konkrétní případ, kdy se člověk rozhoduje mezi dvěma zly. A já si dovedu představit, že ta žena třeba konkrétně znásilněna v té e, situaci, e, prostě volí jako menší zlo, tedy zabránění toho, aby se to dítě narodilo. A tam se člověk musí řídit svým svědomím a je takovou zásadou i katolické morálky, že, že to osobní svědomí člověka je tím základním kritériem, i když je třeba v rozporu s těmi takzvaně objektivními normami. Samozřejmě, kdybychom byli na teologické fakultě, tak ještě k tomu přidám, že to svědomí musí být nějakým způsobem poučené a že třeba to svědomí kultivovat. A to už jsou detaily. Zásadně, jestli se mě ptáte třeba na můj osobní názor, tak já si myslím, že v téhle té situaci, kdyby se ta žena rozhodla, prostě, že nemá na to to dítě přijmout, tak já bych po ní prostě nehodil kamenem. A když tedy kardinál Dominik Duka v tom svém textu píše, je nutné připomenout nepřípustnost a opravdu hrůznost vlastního činu znásilnění. Musíme také ale hledat odpověď, jak řešit otázku početí nového života tímto bestiálním násilím. Hmm. Tak vaše odpověď na tuto otázku je tedy přesně jaká? Jo, jo. Já myslím, že pan Karná tady bohužel ignoruje i takovou tu odbornou otázku a zapletá se vlastně do věcí, kterým ne, nevím, jestli dobře rozumí, protože samozřejmě tady je třeba rozlišovat. Existuje to, co by bylo asi možné v ideálním případě těm, že nám doporučit, existují ty vaginální čípky, které kdyby si vzali, jak v tom ohrožení, tak prostě to zabrání té spermy proniknout do toho vajíčka a nedošlo by vlastně k tomu oplodnění. Jestliže taková situace není, že potom jsou ty after pills, že které vlastně zabrání tomu, aby to vajíčko se uhnízdilo v té děloze. Takže de facto nevzniká ještě plně ten nový život. Takže, tohle, ano, takže tady se právě Nemluvíme, ne, ne, nemluvíme o potratu, že jo? samozřejmě potom jiná věc je potrat, jak říkám, to je vždycky zlo, ale je třeba vždycky přihlédnout k té situaci. Ano, by bylo by ideální, kdyby ty ženy tam měly ty baby boxy, jako tom tam pan Kardinál taky mluví, ale těžko by asi v tom rozbombardovaném Mariupolu e, to našli, že jo, tak a taky člověk se v takové situaci rozhoduje. Pod velikým, pod velikým tlakem, k čemu je třeba. Vy jako katolický kněz máte pochopení pro ty ženy, které jsou znásilněny ruským okupantem a rozhodnou se prostě to dítě nedonosit, vidím, nebo ano, vlastně ano, možná ani nemít. Ano, ano. Vidím to, vidím to jako zlo, ale rozhodně ty ženy bych z toho neumvinoval. V té situaci to je rozhodování mezi dvěma zly a protože no, v té konkrétní situaci může být tím větším zlem, prostě, kdyby se to dítě narodilo a tak dále. Jo? Jedna věc je to objektivní a druhá věc je ta subjektivní situace. Dominik Duka v tom svém textu také píše, při znásilnění nelze hovořit o právu budoucí Otce. Položme si však otázku: Zda nový život v uvozovkách je od počátku novým jedincem, potenciálně novým člověkem. Jistě, že ano. V tomto tedy nesouhlasíte? No, e, záleží na tom, v jakém stádiu to jde, že ne po každém znásilnění e, následuje, e, následuje, to oplotnění, že to musí být v určité době. A, tak Ale může se to stát? E, může se to stát. Samozřejmě e, v, i v takovém případě je to nový život. Tady zase bych oponoval, jak si těm ženám, které říkají, prostě mám právo na své tělo, protože ten nový život, pokud už začne, tak skutečně to není jenom součást jejího těla, ale je to prostě nový život, v kterém je celá ta, ten, ten program genový je, je tam, tam, tam je a je třeba prostě mít úctu k tomu novému životu. Jo? V tomto smyslu je to nový život, má jistě právo na svou ochranu, no ale jsou potom ty konkrétní těžké situace, jak jsem o tom mluvil.